Jakým způsobem ale tu vnitřní krásu uchopit a tak správně ji kultivovat, aby byla vidět i navenek? O tom si budeme povídat s Hanou Olšer. Se zabývá konceptem moderní péče o zdraví a o krásu, která propojuje vnější vzhled s vnitřní rovnováhou a dlouhodobou vitalitou. Co si máme dnes vlastně představit pod pojmem inner beauty, vnitřní krása? Tak inner beauty, jo, takže skutečná krása není tady na povrchu, ale samozřejmě vnitřně. My můžeme ovlivnit, jak bude vypadat naše pleť, jakou budeme mít energii, jo, jak budeme regenerovat, ale je to o tom, jaké prostředí máme opravdu v tom našem organismu. A proto my spolupracujeme s japonskou značkou ST Pro Labo, to jsou vlastně lídři, co se týče tady té inner beauty, doplňků stravy, ale samozřejmě i kosmetických produktů. A tady mají vlastně opravdu udělaný koncept, který je právě založený na tom, to dobrý dovnitř a to špatný ven. Jo, spolupracují s lékaři, s výzkumnými institucemi, s univerzitami a to je pro mě a pro mé klientky opravdu důležité, protože za tím produktem nestojí marketing, ale opravdu smysluplný koncept, jo, vývoj a odborné myšlení. Dobré dovnitř, špatné ven. Takže samozřejmě, jak už jste tady i slyšeli, jo, tady třeba například alkohol, jo, kouření, strava, jo, životní styl, to všechno, co dáváme dovnitř, jo, jestli to je opravdu teda tou stravou, když to budeme o tom bavit, tak vlastně my dokážeme, jo, tady tím konceptem, prostě tu, samozřejmě nejenom doplnit stravy, jo, celkově to musíme dát, jo, je to celý pohled na to naše tělo, tak vlastně to dáváme pryč. Takže jak si zasadíte tu půdu, tak na tom vyroste samozřejmě jen to kvalitní. Já jsem doufala, že jste vynalezli nějaký produkt, suplement, který když spolknu, tak to špatně. Myslím si, že by to bylo jednoduché. Jak moc vlastně jste zmínila pleť, jak moc stav vaší pleti souvisí s celkovým stavem vašeho organismu? Je to opravdu ten prvotní znak toho, že naše tělo funguje správně? Určitě. A nebo poslední naopak? Určitě. Na té pleti vidíme jako hned, jo, jestli máte stres, jestli jste vyspaná, jo, ten životní styl, alkohol, kouření, jo, i ta péče o tu pleť, jo, jestli máte dobře zvolenou péči celkově, tak se nám to projeví na té pokožce nebo na té pleti, jo, to určitě všichni známe, když si dáme třeba čokoládu, jo, tak prostě se nám můžou udělat nějaké ty pupinky. A to vlastně ta pleť je zrcadlem toho našeho právě vnitřního organismu, jak funguje. Jo? A my to můžeme samozřejmě ovlivnit. Jo? A můžeme to ovlivnit zase životní styl, strava, doplňky, nějaký prostě určený k tomu. Jo? A samozřejmě ta péče o tu pleť zase. Jak se díváte na trend, který přináší čím dál tím méně invazivních zákroků? Je to pro vás jako pozitivní informace, protože pro spoustu žen je třeba ten trend invazivních zákroků nedostatečný, že efekt není tak silný, jak by si třeba přáli. Tak samozřejmě klientka chce výsledek, jo, ale chce zůstat přirozená, jo, ta klientka už nehledá takový ten rychlý efekt, jo, ale hledá prostě rychlý, chytrý, dlouhodobý a funkční prostě nějaké to ošetření. Samozřejmě, že i my nabízíme neinvazivní ošetření, jo, máme japonské ošetření, samozřejmě japonské stroje, ale i Korej, kde opravdu už se zaměřujeme na to, aby jsme uspokojili toho klienta, jo, aby jsme mu dokázali udělat, co řekneme, zpomalit to stárnutí té pokožky, vyřešit akné, jo, neinvazivní cestou nebo pigmentaci, ale zase musím říct nebo zdůraznit, že nejsme klinika, jo, furt jsme prostě v nějaký ty linii a když ta klientka prostě má už přebytečnou tu pokožku, jo, řekněme na té pleti a chce, prostě potřebuje ten facelift, jo, tak tam už opravdu, nebo tu vrásku, botox, výplně, tak tam, jo, že ta vrázka zlomená, tak tam už opravdu je zapotřebí toho dermatologa, jo, nějakého toho plastického chirurga, takže to je taková vzájemná spolupráce, jo, že
ten chirurg udělá nějakou tu práci hezkou, kde ta klientka bude spokojená a my se zase postaráme o tu kvalitu té péče, o té pleti, protože když klientka má udělaný hezký facelift, má botox, jo, všechno vypadá tak, jak chceme, nebo je spokojená se sebou samotnou, ale má pigmentaci nebo pory, jo, tak tam zase pomůžeme my, takže si myslím, že taková vzájemná spolupráce. Zmiňujete, že používáte japonské a korejské přístroje a předpokládám i přípravky. Proč je technologie v Japonsku a Koreji lepší než jinde ve světě? A je to i srovnatelné s tím, když my vlastně jako, teda zrovna já ne, ale vy jako Evropani máte jiný typ pleti než Azijští. Samozřejmě, že... Mě trošku zaskočila, ale ne. Takhle, Japonci, všichni dobře víme, že jsou tady v té dlouhověkosti opravdu na prvním místě, jo, že se opravdu se starají o sebe, mají tam jiný přístup k tomu všemu. Já sama to pozoruji, protože mám vlastně distribuci po celé Evropě, jo, a teďka nově máme Emiráty. A tam prostě vnímám, že oni zaprvé mají tu regulaci těch produktů, jo, celkově i těch kosmetických produktů nejpřísnější, co se týče na světě. Jo, takže opravdu, když ten produkt jde do provozu, tak musí splňovat veliké podmínky, ty nemáme ani my v Evropě. Zajímavá informace. Přesně. A takže tam opravdu ta kvalita je pro mě důležitá. A co se týče tady těch neinvazivních ošetření, tam dává to nějaký smysl, jo, proč používat například proteoglikany, proč, když mám tu pleť prostě povislou, nebo už je prostě taková zastárlá, není naplá, jo, tak tam, proč se mám starat do ty fascie, jo, takže tam vlastně oni mají opravdu udělaný ten krásný koncept a je zatím opravdu to myšlení, jo, že prostě to dává smysl a pro mě je důležitá ta kvalita, jo, prostě, že to je všechno podložený, že to fakt není zase, jo, ten marketing. A takže proto mám tady Japonce a Koreji mám, z toho důvodu je to takové naše miminko, protože my jsme, nebo já jsem byla první, která vůbec do České republiky dovezla systém těch spikulek, jo, to teďka samozřejmě slyšíme, vidíme všude. Ale zase spikulka není jako spikulka a tady Miracle Tox, ta korejská značka, kterou my máme, tak vlastně má jediný patentovanou technologii tady těch spikulek na světě a tam fakt záleží hodně zase, jak ta spikulka je, jak je vyčištěná, jakou má velikost, jaký má průchod, jaké tam je složení, co tam nese, aby ta pokožka opravdu, nebo ta pleť dostala to, co potřebujeme a aby to opravdu fungovalo. Si myslím, že péče o pleť existuje spousta mýtů, spousta přístupů, které se překonaly. Co tedy má vlastně smysl asi nejvíce? Jaký přístup pro nás, pro ženu, dejme tomu 35 až 45 až 55, je ta nejlepší péče, ale rutinní, takovou, kterou zvládneme každý den, má vliv opravdu na to, jak vypadáme? Tak většinou to, co vnímáme my na saloně nebo u nás na botiku, na prodejním botiku, na Vinohradech, když dojdou klientky nebo na našem webu, když já tam osobně opravdu odpovídám na dotazy, tak je, že vlastně klientka si myslí, že s jedním produktem, jo, a s jedním ošetřením udělá opravdu všechno a myslí si, že se zbaví všeho, anebo naopak, jasně. Ale samozřejmě i naopak, když těch produktů je hrozně moc, míchá se, protože jsme, že jo, samozřejmě ovlivnění sociální sítěmi, jo, kde všechno prostě je perfektní, tak je to taky špatně. Jo. Já si myslím, že takový to nejdůležitější, co můžeme udělat pro takový to stáž, nebo pro to, aby jsme vypadali dobře, je spánek, regenerace, jo, kde prostě to tělo opravdu, když se regeneruje, tak tam dochází k velmi důležitým procesům v tom těle, nastavit si ten životní styl, tu stravu, pohyb, jo, a tam pak vlastně už stačí jenom taková ta tečka, ta rutina, o tu péči, o tu pleť a stačí to, jo, že nepotřebujeme opravdu toho víc. Ono, někdy ty lidi hodně přemýšlí nad takovými složitými postupy, co by, jak by, přitom je to jenom jednoduchý, že ta regenerace a ten spánek tam je a dobrá kvalitní kosmetika, nějaká ta péče. No, dobrá kvalitní kosmetika, já se troufám říct, že to je právě ten kámen úrazu. Navíc, ještě říkáte, není dobré kombinovat přípravky, myslíte i v rámci společností,
Že byste nedoporučila, aby se měla, já nevím, třeba odličovat od jedné společnosti denní krém, noční krém od jiné. Jak se k tomu postavit? Dívejte se, každý má nějaký samozřejmě, že nějakou tu linii toho produktu, jestli to je teďka citlivá mastná nozní pleť, jo, ale pokud ten produkt je dobře sformulovaný a má tam opravdu dobrou technologii a složky, všechno celkově, tak stačí vám opravdu ta jedna linie, která prostě ta jedna značka. Jo. Já to přirovnávám k tomu, že kuchař, teďka to budu teda opravdu říkat, takové takový moje motto, že kuchař, když vaří svíčkovou, tak tam taky nedává mexické koření, jo, že prostě to míchání samozřejmě, ale zase musíme poslouchat tu pleť. To neznamená, že musí mít toner, cleanser, toner, krém, všechno od jedné značky, když ta pleť prostě toho moc nepotřebuje a stačí mě jenom pár produktů a vyhovuje mi třeba ten krém mítný od jiné značky, tak je to taky fajn, jo? Že to prostě musíte vybalancovat, jo? Zjistit, co vám vyhovuje, ale samozřejmě vždycky se doporučuje zůstat u nějaké, když řešíte nějaký ten problém, u nějaké té jedné značky, řešíte si problém a pak můžete si nastavit tu péči, jak prostě vám vyhovuje. Tak buďme konkrétní, řekněte mi, které produkty by každá žena, ale tedy opravdu každá, mladá, stará, ano. Mladá, vyzrálá, by měla ve své koupelně mít. Tak určitě čistící řadu, cleanser a toner. Jo, opravdu nejdůležitější krok, co vy můžete udělat pro tu pleť, je čištění. A můžete mít krém za 10 000. A pozor, čištění i ráno, anebo jenom večer? Ráno i večer. Prostě, přesně tak, ráno i večer. Ne, tady opravdu tento krok je hrozně důležitý. Jo, my si furt myslíme, že potřebujeme mít nějaký krém proti vráskám, ale to čištění je nejdůležitější. Za další toner, jo, opravdu tu pleť hydratovat, vyrovnat to pH, jo, protože pokud vy nezalíváte tu kytičku, tak je suchá, takže vy opravdu musíte hydratovat pravidelně. Hydratovat a za další, co bych doporučila, tak je sluneční krém, opravdu přes den sluneční krém, jo, ten nejdůležitější. Teďka jsme tady longevity, pleť stáhne, a to je opravdu sluneční krém a pak samozřejmě nějaký ten noční, který vám vyhovuje. Takže to je nejdůležitější, to čištění. Jo, tak jste řekla všechno, co nemám. No vidíte, tak dojďte k nám. Já ještě, abych to jako posunula dál, já chodím na solárko pravidelně, protože potřebuji mít zdravý tón pleti, což věřím, že byste asi taky nedoporučila, předpokládám. Já když jsem otevřela první salon ve svých 18 letech, tak jsem ho otevřela solárko. To jste mě uklidila, děkuji. Ne, samozřejmě nemám. Ne, samozřejmě, ale zase, jo, je to s mírou všechno, jo, já si myslím, že úplně takový to nesmím, taky není jako úplně to ideální, tak tady, jak jsme se bavili o alkoholu, jo, když to trošku si nějak uděláme, pohlídáme, jo, já jsem měla mít teďka správně celý týden fasting, jo, máme globální fasting, že nic nejíme, pijeme tady naše enzymy japonský, včera jsme to porušili, jo. Já si myslím, že důležitá věc a přístup k longevity je udržitelnost. A ta udržitelnost je prostě přistupovat k sobě s nějakou pokorou a rozumně, protože jakmile člověk na sebe nesedí tvrdý režim, tak dost často selhává. Přesně tak. Dámy, zeptám se, máte dotaz na paní Hanu Olšer? Ano, a já poprosím tady o mikrofon, jestli byste kolegyňka nepřinesla, děkujeme. Dobrý den, já se teda zeptám, jak jste mluvila o tom SPF faktoru, tak stačí ne opalovací krém, ale když to bude součástí takových těch make-upů a CC a BB krýmů, nebo opravdu jako máte na mysli, že ráno předtím, než si dáme make-up, tak si máme dát opravdu jako opalovací krém. Děkuju. Tak určitě jsou sluneční krémy, nebo tady tyhle sluneční ochrany už mají, samozřejmě tam důležité to SPF, jo, kde vás to vlastně ochrání. U nás tady v Evropě stačí těch 15, maximálně těch 30, to opravdu stačí. Další krok, co tam je důležitý, je, aby tam mělo to označení PA, jo, plus, jo, tam jsou tam 3 ty pluska nebo 4 pluska. A když co to znamená? To vlastně vás ochrání za prvé proti teda tomu spálení toho sluníčka, takže tady opravdu, říkám, jak jsme u nás, tak stačí těch 30, jo, a pak tady to PA++, ty pluska vlastně znamenají tu hodinu, jo, to určité hodiny, jo, co vás ochrání opravdu už proti tomu stárnutí zase, jo, proti tomu
sebe, tady, jo. Takže si to vlastně takhle můžete hlídat, určovat samozřejmě vždycky dobré, jo, používat častěji ty mazat na sebe ty sluneční krémy jako každou druhou hodinu. Takže pokud to váš make-up, BB, jo, cokoliv ten krém opravdu má tady tohoto označení, jo, záleží samozřejmě, jaké složení a tak dále, tak ta ochrana tam určitě je. Jo. Samozřejmě i vnitřní, jo. Třeba Japonci tím, že vlastně oni se chrání proti té pigmentaci, jo, celkově, tak mají i samozřejmě tu vnitřní krásu zase, jo, to inner beauty, jo, kde vlastně si ochráníte to DNA, té buňky, aby se nepoškodilo tím sluníčkem, protože vy vaší pigmentaci se vám skládá v tom těle. To není, že budete teďka v létě na sluníčko, budete se tam opalovat a najednou vyleze vám pigmentace. Ta pigmentace může prostě vylézt po 3 letech, jo. A zase, není jenom ze sluníčka. Pokud máte oxidační stres v tom těle, jo, tak se projeví i tady ta pigmentace, jenom z toho. Jo. Takže to hrozně zajímavý. A tady to je zajímavé, to se hodně zajímavý, ano, přesně tak. A já teďka tam vlastně poletím do toho Japonska, máme tam školení, vždycky tam zůstanu měsíc a teďka tam budeme mít zase školení na autofágii, jo, přímo od světově uznávaného vědce, co tady tohle to vlastně má. A tam vlastně se všechno takhle vlastně učíme, školíme, jo, proč to dobrý je špatný ven. Takže tak. Já vám moc krát děkuju. Hana Olsen, ze společnosti ByFem samozřejmě bude přítomná během celého dnešního dne a také můžete zavítat k ní do Labs, přesně tak tady v prvním patře. Děkuji vám moc krát.